Takže jo, já tě zdravím u dnešního videa. V dnešním videu jsem tady zase jsem survival, tentokrát to neřeknu, skyblock. Dávám se na to už bacha. A v dnešním videu, jak jsem asi v minulém survivalu zmiňoval, se půjdeme kouknout na ty naše villagery a přepravíme ho takhle do této budky, kde už mám tady připravenou klec i na zombíka. A jo, asi si můžeme, tady mám už taky dveře takový hezký. A jdeme si vzít kolejnice, které jsem si už vzal. Tam tu věc jsem nechtěl dělat ve videu, protože by mi to trvalo celkem dlouho. Tak jsem to nechal radši takhle o screenu jsem to udělal. Aby to nebylo zase tak dlouhý. Tak. A my už můžeme jít začít pokládat. Takže tak, jo, tady musíme ještě. A v dnešním díle to nebude jenom o tomhle, ale bude to ještě o jedné věci a to je, že zmizel, tamhle jsem uklidil naše svíčky, já nevím, jak se to tak jmenuje. Tak jsem to uklidil a tuhle kolejnici nebudeme ničit, využijeme ji pak možná ještě na příjezd do endu, jako, že pojedeme do endu tuhle cestou. Nemám žádný zrychlovače, což není celkem dobré. Asi jste si mohli všimnout, že tady skeletony a všechno tady lítá, normálně je to neskutečné. No tady už bych chtěla asi rovně. Ty kokso, tak to jsem teda vůbec nečekal, že by se něco takového stalo. Žijeme si tady pár. Jdeme se vyspat. A pokud slyšíte nějaký divný zvuk mé myši, tak je to tím, že jsem si koupil novou myš. Nechtěl jsem dělat už unboxing, protože nevím, přijde mi to taky divný dělat 2 unboxingy. Tak jsem si koupil novou myš. Je to Glorious Model O, není to Model O Wireless, ale je to Model O jenom. Protože se mi celkem líbí, je tam hezký ten deboost time. Hlavně kvůli tomu jsem si to koupil. A problematika v PvPčku už mi teď moc není. Takže jo, já jsem s tou myší celkem spokojený. Doporučuju 5 hvězdiček. 5 hvězdiček. A tady bych to udělal. Tak to ne. Já ztratil kolej nějaký. Ne, podělaný creepři. Asi si to necháme takhle. A jdeme. Ještě si jdu natěžit pár hlíny. Tak. Na 2 rány. Pohoda. Nemám na sobě armor, kvůli tomu právě bereme toho villagera, aby jsme měli mending, takže moc nedivte. Kdybyste to vlastně vědět měli, protože minulý díl jsem to říkal. Pokud nekoukáš na mé díly pravidelně, tak teď v pravém rohu je odkaz na ten díl, tak se tam běž kouknout. Takže aby se nezameškal, nesmí zameškat žádný můj díl. Tady bychom taky mohli nějak upravit ten terén, tohle se mi nějak moc nelíbí. Máme posledních 9 kolí. Nemám u sebe nějaký bloky? Nemám. To je blbý. Asi už půjdeme, jenom prostě ty 3 koleje prostě budeme muset hold nechat. Budeme to muset udělat po starý. Ako za starých časů. Takhle tady uděláme nějaký hezký schodiště. Tak a teď už jenom nahledat nějakého villagera a odnést ho, který je blízko. Jo, tady máme villagera, který je blízko. Tak uděláme to takhle. Tak, máme bloky, aby nikam nemohli jinam odejít. Teď tohle otevřem. Haló, no pojď. To neublíží. Pojď. Hej, tam děláte. Haló. Nice, máme ho tam. Tak, asi teď bude lepší, když tohle zničím, tohle dřevo. Najdu tady víc dřeva. Já jsem si teď právě natěžil pár dřeva odtamtud a teď vám asi hodím střih a budu ho dopravovat k té naší železnici. Takže asi teď bude střih. Takže jsem tady asi o 10 minut a zatím jsem až tady. A zase se vám ozvu. Jo, jsme tady.
Konečně. Ne, on se tady zasek. Sakra, na kole. Dobrý. Tak, teď si už můžeme konečně jít. Yes, máme ho. Nice. Lidi, máme to. Dokázali jsme to. Máme to tady. Tak, teď jedinou věc. Ani si nedokážete představit, jak kolikrát mi utek. Tady mám speciální dveře pro koleje. Co ty, fešáku? Pro tebe teď jdeme udělat stoleček. Knižní stoleček, nevím, kde to je, ale myslím si, že to je někde... Jo, ne. Ne. Kde by to tak mohlo být? No, nic tady ještě nevidím. Ne, jo, tady to. Bookshelf? Jo, nemám problém. Ještě bookshelf. Odložíme si nějaký bordel. Tady je hrozný bordel. Bookshelfy, ty jsou někde tady, ne? Tady? Ne. 1, 2, 3. Super. Ještě tady vezmeme 6. 1, tak. 6. Jdeme teda vykraftit ten bookshelf. Tak. Máme to. Super a jdeme, ať je z něj knižní. Ne. Rychle ať mi nikam nezdrhne hlavně. Tohle, a ještě kde je to? Tady. Len pojď sem do toho. Ne, kam to jdeš? No, ne, kam to furt chodíš? Tak je retardovaný, nebo co? No, uděláme tohle, tady uděláme tohle, tak aby nikam se nemohl probudnout. A teď už jenom stačí zničit. Dobrý, je tam. Máme ho tady. Tak teď už jenom, ať je z něj ten, takže si vezmeme knížku hezky. Já nejsem na to. Knížka s peřím. To já nemám. No, já si myslím, že dneska už jsem vyrageovaný trošku dost. A vrhneme se na tu lepší a zábavnější verzi, což budeme teď dělat takovou menší zahrádku. Je to zahrádka hezká bude. A jdeme se prvně ještě vyspat, já vám hodím teď menší střih. Tak, nacházíme se zde, kde bývaly naše svícny. A já to mám v představě, že bychom kolem toho udělali nějaký hezký potůček. A ne ledáký potůček, protože tento potůček bude velice speciální. Hned uvidíte proč. Bude to něco na styl kanalizační trubky. A přijde mi to jako absolutně cool. Ještě bych vám rád řekl, asi je pozdě, ale odběr neuškodí. A jdeme si tady udělat pár těchto. Tak, vezmeme si sebou crafting jeden, tak a jdeme na to. Já bych rád tady udělal ten potůček nějaký, ať je to hezký. A ať to má nějaký ten hezký styl. Takže jsem se právě koukal na nějaký inspirace, nebojte, tohle není ode mě. To bych sám ani nevymyslel. Takže takhle by to asi bylo. Sem dáme normální blok, obyčejný. Sem dáme obyčejný bloky, ale tady těch cihel. Tak. A tohle je právě to, co chci udělat. Takže jdeme si tentokrát teď vzít kýble. Raz, dva, tři. Nemáme žádný iron, všechny jsem vypotřeboval na kýblíky, teda na ty kolejnice prostě. Nabereme tady 2 kyblíky, uděláme si tam nekonečný zdroj, ať nikam nemusíme chodit. Tady si uděláme třeba tady nekonečný zdroj. Teď jste to viděli. Tak. A máme nekonečný zdroj. A sem teď pomalu budeme takhle dávat hezky vodu. Takhle nádherně vodu. A víte, je to celkem hezké, nemyslíte? Já myslím, že jo. Tohle bude nádherný, ještě bych sem to pak mohl udělat nějaký kytičky. Nějaký hezký kytičky. Jak to je tady hezky zalitý. Zalitý hezky. Tak, nádhera. Tak. No a tohle je asi celý, co jsem chtěl udělat. Já doufám, že dnešní díl byl takovej náročný, protože ty koleje, já jsem se mohl zbláznit. Normálně jsem se málem zbláznil. No, ale doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud jo, doufám, že dáš ten like, protože pak budu vědět, že vás tyto videa baví. A já se s vámi teď loučím a čau.